Ahoj všechny fanoušky Minecraftu, zdraví Regolo a vítám vás dnes u dalšího dílu ze série Tekkit Galacticraft, který hrajeme spolu už nějakou dobu. A já jsem minule končil, když jsem začínal zakládat vlastně kopuly ve vesmírné stanici a ta kopule je dodělaná z jedné půlky, takže polovina už je hotová. Můžeme se podívat takhle z výšky, jak to vypadá. Wow! Tak, já si teď přepnu do normálního pohledu. Tak, tady vidíte vlastně tohle celá ta kopule. Já jsem ji dělal z dvojitého skla. Vždycky je vlastně ta základní vrstva, je tady to modré sklo takové, a pak na tom je bílé sklo, takže ta kopule je opravdu z dvojitého skla, tak aby byla co nejvíc, nebo aby co nejvíc těsnila. Udělal jsem to schválně, protože pokud potom se pokusím nějakým způsobem vyrábět kyslík, tak asi ho tam nevyrobím. S tím jsem se smířil, protože je to obrovský prostor. Můžeme se podívat, ještě se můžete podívat, jak to vypadá jednou, takhle z výšky. A jdeme dolů. Takže tady to vlastně vypadá takhle, je to fakt obrovský prostor. Tam tu díru jsem nechal kvůli tomu, že pak pravděpodobně tam budu startovat raketou, když budu odlítat do vesmíru. Aspoň prozatím, pak možná si udělám nějakou startovací rampu jinde. Ale když sem přistanu, tak mi sem vlastně padá bedínka. Já nevím, jestli to tady bude fungovat tak jako na Zemi, že když potom budu startovat od z jiného místa, že mi ta bedinka bude padat i nám, tak jsem musel nechat díru i tady, aby mi ta bedinka vlastně proletěla a spadla přímo sem do tohohle místečka, do toho rohu. A tady pořád vyrábím kyslík, pokud je zrovna potřeba. Musím si pak zase donést nějaký listí. Tady to teď jen trošku doplníme. Protože jak víte, tak listí mizí. Tak ještě máme jedno, tak když bude potřeba, tak ať nám to pěkně a naplní ty bomby. V tuhle chviličku tady nemám co jiného dělat, než pokračovat v té kopuli, což je vlastně ta spodní část. Já jsem říkal, že to vlastně udělám schválně s vámi, aby jsme mohli, nebo abyste když tak viděli, že prostě můžu padat, nebo já nevím, jak to může být prostě celé nepříjemné. Tak, já se jenom podívám tady. Jo. Raz, dva, tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak já musím totiž najít ten správný bod, abych věděl, že to bude opravdu těch 9. Tak já si tady pravděpodobně zkusím udělat normálně z hlíny. A tady v tom rožku třeba. Šup. Tak ještě musíme jednou. Jo, super, to jsem chtěl, aby to letělo, nebo šlo takhle bokem. Protože já teď budu vědět, když slezu dolů, že tam bude vlastně blok. A ještě se podívám, jak je to vysoký. Doufám, že se mi to podaří spočítat. Takže, jeden, dva, tři, tak se mi to nepodaří spočítat. Zkusíme tam dát nějaký torčky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 těch bloků, aby jsme vlastně tady mohli začít. Tak já si tady v tu chviličku někde udělám díru. A budu tam muset pustit vodu. A pak se budu vždycky snažit tou vodou dostat zpátky. To bude velmi zajímavé, protože pro mě to určitě nebude nějak moc jednoduché. Tak já zkusím, když tu vodu bych pustil odsud. Tak to vypadá takhle. A musím tam těžce do ní
docela lézt. No, ale nechám to takhle zatím. Doufám, že se mi tady víc nerozteče. A vezmu si. No, já už nevím to číslo, kolik jsem řekl vůbec. Vezmu si pár skel. A vezmu si nějaké bloky, které potom vlastně budu. Možná budu ničit, možná z nich zůstane nějaká tohle. Takže si vezmu si normálně ten stone. Nebo hlínu, to by lepší. Tak, a teďka kolik těch bloků bylo? Já jsem to fakt zapomněl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Takže 14 bloků potřebujeme tam položit. Jedenáct, dvanáct, třináct, 14 bloků a pod tím už bude sklo. Tak jsem zvědavý, jestli se mi to bude dařit, protože já vlastně musím. Jo, takhle. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Aha, já se musím nadechnout. Tak to uděláme s torčkou. 13, 14 a teď už potřebuju sklo. Hop. A já potřebuji teď udělat ty sklo takhle vedle toho. Já bych nechtěl vypadnout totiž. No, tak tohle. Tohle nebylo ono. Super. Super. Teďka můžeme zkusit vylézt sem. Hop. Oh, ty skoky jsou nebezpečný. Tak a teďka. Musím přesně zjistit, na kterou stranu kam je těch 9. No to pravděpodobně tam. Tohle byl rožek. Takže tyhle tady skla pravděpodobně nebudou. Ale já se teda půjdu podívat ještě nahoru jednou. Tak vlezem opatrně semka. A musíme vyplavat nahoru. No, tak jsem si myslel, že to bude složitější o hodně. A že budu padat a já jsem ani jednou nespadl. To je výborné teda. To je opravdu parádní, takže to mám obrovskou radost. A teď se podíváme vlastně, z které strany to tam je, protože toto chci udělat, abych fakt ten základ měl správně. Takže tohle je a na tuhle stranu, no já tam vyskočím, ať to vidím líp. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Takže semka devět a sem pět. Už jenom čtyři, tak. Protože to máme i ten jeden rožek. Takže raz, dva, tři, čtyři. Jo, dohromady pět. Já už vím, jak to asi udělám. Zkusím to teďka připravit si tam tu plošinku. Tak, přistál jsem perfektně. Jo, tady to máme dobře. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a tady na tuhle stranu 9. Raz, dva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, 5. A já mám poslední sklo. No, tak jsem si mohl vzít víc, že jo? To jsem celý já.
Tyhle tady nebudou. Ty dám pryč. Já tam místo toho si dám zatím. Tady nějaký pomocný blok dokola. Abych tohle měl pořešené. Tak, zase vyjedem nahoru. A tím vlastně, jak jsem si založil teď tu plošinku, tak já udělám tu druhou stranu polokoule a tohle bude vypadat, jako kdyby to byla vlastně nějaká obří hvězda nebo něco takového. Ale to nebude ještě celé. A opravdu v plánu mám další kroky tady u té výstavby, takže bude to hodně velký. Tady potom budu muset vymyslet, jak bude zatím ta startovací rampa a všechno. Tady potom v okolí budou nějaké další věci, které chci dělat. Takže opravdu uvidíme. Uvidíme to, já si musím potom vyzkoušet, jestli to bude perfektně fungovat. A tak vezmeme tady ještě pár těch skel. Všechno ostatní si myslím, že tady já můžu nechat. Já tu zatím nic jiného potřebovat nebudu. Tak. Slezeme ještě jednou dolů. Doděláme tady tu základní plošinku. A vlastně, jak začnu dělat ty další patra tady ze spodu, tak já k tomu budu potřebovat takový svůj návod, co mám na tu kopuli. A podle toho potom budu dělat jedno patro za druhým. Tak a teďka, když si vezmu raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. A už mě zase došli. Jo, že tady bude 9 na každou stranu a tady bude potom ještě jedna, myslím. Tak by to nějak mělo vycházet. V tuhle chviličku já se skočím na zem, protože bych tam chtěl začít ještě s něčím jiným, co bych vám chtěl ukázat. A nemá cenu vlastně teďka pokračovat nějakým způsobem tady. Tohle bude na dlouho, zase to nemá asi cenu dělat opravdu v timelapsu. Je tam tu kopulu nahoře, jsem dělal vlastně několik hodin. A to hlavně z toho důvodu, že potřebuju strašně moc lapis lazuli. A když se podíváte, tak mám teďka vlastně tady 2,5 staku. Já jsem toho natěžil strašně moc, nějaký stak jsem natěžil. A prostě byl jsem, já nevím, někde v půlce toho. Tak jsem říkal, to není možný, to je strašně materiálově drahý, že já jsem se do toho vůbec pouštěl. A pak jsem procházel, vlastně podíval jsem se takhle na lapis. Jestli ho teď najdu. Jak ho můžu vyrobit? Učko? Tak jsem si říkal, no to je jasný, to je prostě udělám z lapisu blok, bla, bla, bla. A zkoušel jsem, jo, tady teleport. Aha, to se musím zjistit, na co to je. A tak jsem zkoušel, co všechno vlastně s tím lapisem jde udělat. A je tam plno takových hloupostí, které jdou, ale to mě nezajímalo, protože já jsem potřeboval vidět, jak lapis vyrobím. Takže ne co z něho, ale jak ho vyrobím. Takže učko tuším. Erko, tak. Erko, pardon. A vidím, že z bloku vyrobím 10. Tady v tom, pokud použiju minus tom, vlastně tak 7. Ale to jsem si říkal, že to je divný, protože z jednoho bloku mě jich padne prostě víc. Vypálím tak jeden. A pak jsem si všiml tady tohle. Když použiju pulverizer a dám ho vlastně do toho, tak z jednoho mám automaticky z jednoho boku 8, což vám vypadne, já nevím, jich míň většinou, takže když dám těch 8,
tak potom vlastně z těch bloků jsem udělal toho strašně moc. No ale nebudem teďka tady zdržovat. A jdeme zpátky na zem. Doufám, že jsem si vzal všechno. Jo, tady jsou ještě bedinky. To jsou ty bedinky, co mě padají. Já si myslím, že oni by měli mizet, takže já jsem zkusil zahodit. A zmizely mi z ruky, výborně. Tak, teď letíme s padákem. Tak, teď mě napadlo, že jsem se nikdy nedíval, kolik mě spadlo z jednoho lapisu a vlastně těch, nebo z jednoho bloku lapisu, kolik mě padlo jednotlivých těch lapisů. Těch dustů, dalo by se říct, nebo... Že se budu muset zkusit příště podívat, vykopat to, jestli mě jich padne 8 nebo jiný počet. Tak. Tady vidíte, že jsem to trošku upravoval, nějaké osvětlení a tady začínám něco budovat. To, co tady buduju, tak to budou vlastně farmy a budou to automaticky farmy, abych se o ně nemusel starat. Já zatím zjišťuji, jak to všechno funguje, takže bude to vlastně, budeme to dělat spolu hodně toho. Jo, a tohle je lešení. To je super, takhle. A vylezete nahoru. Jo. A to lešení, já vám to hnedka ukážu. Jak se vyrábí. Tak tady to bude takhle na patra. Já mám tam už vlastně udělaný, já nevím, v základu nějaký připravený jedno, druhý, třetí patro. A tady bude takový stroj, který automaticky bude zasazovat. A pak by tady měl být jeden stroj někde tady, prostě, který to bude zase sklízet. A já to potřebuju, protože jsem to nikdy nedělal, ani jsem si to neskoušel, budu to dělat s vámi, tak možná bude mu to trošku failit. Ale to znamená, že to bude asi větší zábava. A taky ty stroje budeme zapojovat nějakým způsobem, možná to pak budu celé předělávat, protože tam jsou, když to ukážu, tak vlastně tady ty stroje, je to teda mod Mine Factory Reload a z toho už jsme používali různé bloky nebo takový ty sklady modrý, co jsem nahoře použil, to je z tohohle modu, tady tyhle bloky. To je všechno z toho módu. A jsou tam vlastně takovýhle dopravníky aj. Takže já pak můžu vlastně použít dopravníky a mě to všechno bude jezdit. Jo? A je tady prostě planter, ten bychom zkusili dneska, když to stihneme si vyrobit. Fisher a pak takový další stroje. Je tady i vlastně nějaký další věci, které vůbec ještě nevím, na co jsou. Tak postupně budu to zjišťovat a pak, jak jsem říkal, možná to zase celý tady budu překopávat, takže uvidíme. Tak já tady mám zase moc těch raket launcherů. Tak, tady v té bedince já jsem si schoval vlastně ty věci, co tady používám. Já vyrobím prvně, já u sebe nemám dřevo, tak se sem vrátíme za chviličku a pak vám to ukážu. Já ještě skočím jenom, protože jsem zapomněl položit raketu na start. A něco jsem slyšel tady chodit. Já doufám, že to není creeper, protože zase mám poslední dobou se soustředím na jiné věci a furt mě bouchají creepři kolem mě. Nebo jestli mám, já se pojím, možná mám peaceful. Ano, když stavím. Tady v tomhle světě už si radši dávám peaceful, protože mě to tady pobouchalo tolikrát a nechci se opravdu s nima otravovat. Pokud vám to vadí, že dávám peaceful, klidně mi napište, já ho pak dávat nebudu. Já s tím nemám problém, akorát opravdu já ze z toho času tady netrávím tolik, abych to všechno stíhal a ještě k tomu to všechno opravovat. Tak jak vidíte, tak tady už mám 63 raket launcher pad a potom je všechny vyhodím nějakým způsobem, nechávám to tady a pak to všecko půjde někam na smeťák. Nevím, jestli mám u sebe sekírku. Nemám, půjdem si nějakou vyrobit a vezmeme si teda dřevo. A první, co je potřeba k tady k tomuhle módu, tak taková ta základní surovina, která tu je, tak je rubber. A já si vezmu jenom to dřevo trošku. Vyrobíme si nějaký tyčky.
Děláme si železnou sekirku. Já myslím, že to bude stačit. Hodím na ní nějaký enchant, aspoň za těch 7 levlíků. Aspoň za 7. Tak. Tak máme jenom efficiency. Co se tady změnilo? Tady si myslím, že se toho moc nezměnilo. Tady vidíte, že těžím vlastně skvery. A tady mám potom udělanou pec dolů. Zjistil jsem, že bych se měl zase vlastně podívat na nějaké videa, protože já to sem pěkně sypu všecko do téhle bedinky, ale potřebuju, až bude plná, aby to přestalo, takže někde to zastavit, aby potom to nejelo zbytečně dál. A vím, že na to už existují nějaké věci, tak se budu muset naučit, co se trošku líp dělat s tím redstonem. Tady jsem si potom udělal, já jsem si vzal jednu tady tu bednu z té země, co jsem si vyrobil. A ona funguje vlastně tím, že já sem hodím ty sněhové koule a podle toho receptu, který sem poskládám, mi to krásně vlastně dělá, ale dělá to strašně pomalu, takže sem dávám opravdu věci, jenom který v tuhle chviličku nějak moc rychle nepotřebují. Tak, vyspíme se. A jdeme. Takže první co? Tak, dřevo už u sebe mám, super. Tady máme sněhuláka. A tohle jsou ty stromy vlastně. Ty stromy, které, z kterých já potřebuji, aby mě padl vlastně ten rubber. Vidíte tady ty takové, jak kdyby kapky. Tak já je skácím všechny. Protože nevím teďka přesně, kolik toho budeme potřebovat. Opravdu jsem si to neskoušel. Říkal jsem si, že to bude větší sranda prostě dělat to s váma, že možná vás to bude víc bavit, než budu, když tady budu jenom tak mluvit, jako tohle udělám tak, tak, tak a hotovo. Tak možná jich teďka zasadím víc. A výhoda vlastně toho těch farem je i ta, že potom jde udělat to, že ty stromy se taky pěstují automaticky, takže já se vůbec o nic nebudu muset starat a prostě materiálu potom budu mít strašný hromady. Na to se těším, jestli se mi to podaří teda. Vrátíme se teďka tady dovnitř, sazeničky si tady schováme. Už bych si mohl udělat u toho cedulky. Já musím všechny ty bedinky předělat na asi na diamantový, nebo tady ty průhledný se mi moc nelíbí. Protože tam takhle se to všechno motá. Když možná to bude lepší, že to bude bez cedulek. Uvidíme. Tak. Otevřu si to tady a ukážem si vlastně, co z toho jde vyrábět. Učka? Tak. Můžu vlastně to použít normálně, jestli to je myslím guma, takže můžu tu gumu vzít, se stykem vyrobím 4 torčky. Když to vezmu s pistonem, udělám styky piston. A nebo můžu vlastně z toho vysmeltit normálně rubber bar. I vlastně elektrické. Tak, první co teda uděláme, my potřebujeme z toho udělat ten rubber bar. Tak, já si ten gravel schovám sem. Už tady začíná mít všude plno. A počkáme, až se nám to vysmeltí. Mezitím já si udělám, nemám tu náhodou na jeden krafták. Nemám, ale vezmu si možná ještě trošku dřeva. Já budu moc použít toto vlastně. Tak, udělám si krafták, který si pak vezmu tam dolů. Nebo dolů, tam vedle, teďka to je, dá se říct. Tak, a teďka už by to mělo odsud letět, ne? Že by to jelo tak pomalinku cestovalo, než to tady projde tím spodkem.
Když se podíváme na ten. Rubber bar, tak vlastně z něho potom můžu vyrábět právě tady nějaký další věci, které budeme potřebovat. V tuhle chviličku ale nás bude zajímat ten jeden stroj. Tady z toho vlastně pak budu muset ten plastik. A to kvůli tomu, že se rovnou se podíváme na ten. Nebudu to. Na ten plainter. Kde tě máme? Tak, tady. Budu potřebovat dvakrát Cooper, jeden květináč. Takže já bych tady. Jo, tady jsou. Raz, dva, tři. Uděláme si jeden květináč. Tady mám strašně moc možná zbytečně věcí. Tak to nahážeme semka. Hop, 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 hop. Ale jsem tam udělal tu díru. Na měsíci. Ta na měsíci, na té základně naší. Tak, trošku to tady vyčistíme. To už tady můžeme nechat. Tak. Ne. Vodu si dáme sem, jídlo sem, dřevo tohle sem. Tak, pokud vím, teda květináč byl nahoře. Dvakrát ten kupr. Tak doufám, že teď vybírám ten správný stroj. Jo, myslím, že jo. A budu potřebovat vlastně tady tu plastickou hmotu, ten plastic sheet, a ten se právě vyrábí z rough plastic a ten z těch rubber barů. Tak já to vrátím zpátky. A potom budeme potřebovat tady tu redstone vlastně coil, a to máme dva redstony, jedno zlato. Jedno zlato. Dva redstony. Tady už bych měl mít ten rubber. Tady už zase valí něco jiného. Kolik já jich budu potřebovat? Já si radši tady třeba ty čtyři nechám. Hop. Uděláme to takhle, ať můžeme udělat tu umělou hmotu. Tak, další, co budeme potřebovat, je tady ten machine frame. Čtyři železné ingoty. Čtyři skla a zlato. Raz, dva, tři, čtyři. Jedno zlato. A čtyřikrát sklo. Čtyři. Zlato, železo, určitě to dávám se špatně. Samozřejmě. A máme tady ten machine frame. Co dále? Dále potřebujeme vlastně tady ty pistny. Dvě železa, dva redstony. Dvě železa. Dva redstony. A cobblestone. Tak zkusíme, jestli to bude fungovat takto. Jeden, dva. Výborně. A teď už potřebujeme vlastně tady ty plastiky. Ano, mi to sem ještě nedojelo. A já jsem teďka zjistil, že to budu muset udělat ještě jinak celý. A teď přemýšlím u toho nahlas, tak doufám, že vám to nevadí. Tak už tady se mi sem vlastně sypou ty plastiky postupně a já jich budu potřebovat
Jenom 4 mě stačí. Super. Tak jsme jich vzali 5, to nevadí. 1, 2, 3, 4. A mám takhle. A v tuhle chviličku vlastně mám tady tenhle stroj. A jak ten stroj funguje? Když se na to takhle podívám, tak já si můžu vzít tady vlastně nějaký semínka. A klidně si můžu vlastně vzít další věci, co tady jsou, který bych chtěl pěstovat. Jenom na ukázku, vezmu třeba tady, no tu žlutou kytku brát nebudu. Já tam zkusím dát ten sugarcane ještě. Máme tohle, tohle. Co by ještě mohlo tak hezky růst. Bramboru, mrkev nemám. Tak, a jdeme se teda podívat tam vedle. Pokud si to dobře všechno pamatuju, tak se to podaří na poprvé zapojit perfektně. Ale uvědomil jsem si, že k tomu potom budu potřebovat přístup, tak já budu muset mít ještě tunel někde dole. A k ostatním budu mít přístup vždycky ze spodu. Tak, potřebuju tady vlastně zdroj energie. Ukážeme si, jak se vyrábí to lešení. Jo? Vezmete si vlastně tady ty liány. A pokud to si pamatuju dobře, to bylo nějak... No, tak si to moc dobře nepamatuju. Tak se na to podíváme. Tak, tady to máme. Jo, tak jsou jenom dvě takhle. Mhm. Jo, takže tímto způsobem já je můžu potom vyrobit. Takže takhle já si vyrábím potom vlastně to lešení. Tak, ať se podíváme teďka, jak funguje, jak tady funguje, se začíná stmívat, sakryš. Tady tohle, tak já tam potřebuji mít vlastně zdroj energie, tak já si ho dám semka. A vedle toho si potom můžu položit tady ten stroj. No, tak. Hop. Tak, tady ten stroj automaticky, když má zdroj energie, tak vlastně tady začne takhle bublat. Tady je vlastně, jak pracuje, kolik potřebuje energie, kolik spotřebovává a tak dále. A tady má úložný prostor, že mu tam můžete dát, co chcete, aby tam vlastně bylo. Ano. A když se podíváte, tak já to ještě můžu rozdělit tak, že si řeknu, že tady v té... Jo, tady máte vlastně, jak dokola bude sázet. A já řeknu, že tady, tady a tady, bude prostě sázet tady vlastně ty sugarcany. A ono, jak to vyroste, vidíte, že to automaticky zasadil. Ono, jak to vyroste, tady kolem toho, když tam dám teďka hlínu ještě. Ne. Jo, on tu vodu si tam zpracovává sám, tam jak to problikovalo to modrý. A teďka v tuhle chvíličku zasadí vlastně všechno tady v tomhle okruhu. Může zasadit. Jo, takže je to vlastně 1, 2, 3, 4, jo, nějakých vlastně 9 bloků. Ale my potom mu můžeme, já to teďka tady zase vykopu, my mu můžeme tady dát nějaký zlepšovák nebo... vylepšení. A tím vylepšením my potom zvyšujeme vlastně ten okruh, do kterého je schopný zasadit. A stejným způsobem potom funguje i vlastně ten další stroj, který si ukážem už ale příště. Vidíte tady upgrade. Radius 1 plus. Jo, radius 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, jo, takže obrovský pole jste schopni s tím vlastně sklízet, což já jsem nechtěl, že obrovský pole se mi zdá být zbytečný. Ale přemýšlím, že bych to pro ještě o trošku roztáhl, abych mohl vlastně to mít přesně tak, jak potřebuju, ještě o jeden na každou stranu, takže ještě o dva bloky bych to tady posunul. Tak, to jsem chtěl jenom ukázat, jak to funguje. Tady to krásně poroste, dá se to, myslím, potom i hnojit a jakmile to bude vlastně vyroste, tak tady bude další stroj, který to zase všechno sklidí.
A tímhle způsobem se všechno, co se dá pěstovat, tak se dá pěstovat tímto způsobem a budeme si vlastně zase ukazovat postupně dále. Já v tuhle chvíli se s vámi rozloučím, protože tady teďka už nemám nic víc pro vás připraveno. Čas nám taky vypršel. A pokud se vám teda tenhle díl líbil, tak budu jenom rád, když napíšete třeba komentář a když se podíváte zase na další díly, které natočím. Já se jdu tady vyspinkat. Takže v tomto díle jsme spolu založili vlastně další část kopule. Podívali jsme se na to, co jsem ve vesmíru zatím postavil a začali jsme používat tady dole na Zemi nový mod, který se jmenuje Mind Factory Reload. Takže v dalších dílech nás čeká hodně práce, hodně zábavy, kopule by měla být hotová, takže vymýšlet něco nového ve vesmíru a měly by být připravené, doufám, že to všechno stihnu, i vlastně tady první patra, tady té farmy. Tak, budu se na vás těšit a užívejte si den a zase příště ahoj.